jako pro vozíčkáře nebo pro handicapovaný je nástup samotný, hlavně dostat se z toho nástupního ostrůvku do toho dopravního prostředku jako takový. Řidiči nám můžou pomoct v tom, že nám udělají jako takovou asistenci, kdy nám pomůžou překonat bariéry, které se můžou naskytnout při tom nastupování, pomůžou nám dostat se na to místo, pomůžou usměrnit ty lidi, kteří v té tramvaji už cestují a pomohou nám postavit se na to místo, které je nám určené a pomohou nám se tam bezpečně připojit. V procesu nástupu asi nejdůležitější roli hraje čas, kdy potřebujeme dostatek času na ten samotný úkon toho nástupu. Je to delší než u klasického nastupování, ale je to pro nás důležité, aby jsme se potom při té přepravě cítili bezpečně. Jednoduše tím, že buď sám na palubní počítači naťuká do informací hlášení ústavního hlásiče o čísle linky, jasně linky, ale co je daleko příjemnější, že prostě sám, když vidí nevidomého člověka, cestujícího, sám zastaví, otevře dveře, vystrčí hlavě a řekne, jsem linka taková. Jedete s námi? Ano, jedu, tak naskočíme. Ne, děkuji, čekám něco jiného. Tak může zvědomit, jakože neujel někomu někdo otočí problém. Je potřeba si uvědomit, že pokud nevíte, kam vstupujete, potřebujete na to víc času, když budete víc času. Je potřeba si hodně osahat prostor, kam vstupujete, jestli jsou tam schody, jaký jsou tam schody. Takže časově je to samozřejmě náročnější než běžný cestující. Jsem ráda za to, že jsem měla možnost si to vyzkoušet a prostě trošku vím. Tak jednoznačně plošinu a myslím si, že pak už asi nic. Trochu trpělivosti, času, pochopení, nic jiného. Zkušenost je to rozhodně zajímavá, člověk aspoň ví, jestli ten postižený cítí a že potřeba opravdu víc času, než pro normálního člověka. Co je pro lidi se zrakovým postižením v armádě nejdůležitější je uvědomit si, co nevidí. Oni potřebují zvláštní tlačítko a oni nevidí, kde je, takže ho musí nahmatat. Pak často nevidí, kde jsou ty dveře, takže zase musí nahmatat. Nevidí, jestli před těma jsou schody, protože je nevidí, takže je zase musí nahmatat. Pak musí najít třeba tyč, který se držet, zase nevidí, protože v každé tramvaji to je trošku jinak. Pak hledají svoje místo vyhrazené pro nevidomí, který zase může být za prvý v různých místech a za druhý může být obsazený. Takže ho musí nahmatat a musí to nějak vykomunikovat. A tohle všechno vlastně si člověk, který to vidí, vlastně často neuvědomuje. A často tyhle ty věci, které se musí vlastně dohledávat hmatem a nemáme je k dispozici jako najednou, tak trvají víc času. Což znamená, že vlastně to usazení toho nevidomého člověka vlastně většinou trvá díl než usazení jakoby člověka, který vidí. Je to pro mě velice těžké. Člověk se teďka vlastně dívá úplně jinak na tedy ty lidi, co všechno od nás potřebují, od našich jako zdravých lidí, jakou pomoc a všechno. Do téhle chvíle, do toho ve škole vlastně mě nenapadlo, že ten človíček být s tou hůlkou na té zastávce potřebuje naši pomoc. Tady prvníma dveřma nastupuje stará paní, která se sotva hýbe, tak já jako zkušenější určitě si počkám, až ona si sedne a pak se s tím vozem teprve rozjíždím. A vlastně podobně to dělám i s těma slepcama, nebo i s těma vozíčkama, že se počkám, až on si tam najede na to svý místo a až má místo, tak se teprve rozjíždím. Nemůžu mluvit za všechny kolegy, ale učím to takhle a sám to tak dělám, protože mám tu jistotu, že ten člověk už sedí, nespadne, nezavrá hora, nic se mu nestane a já v klidu dojedu tam, kam potřebuji, protože tu
chvilku, kterou bych si ušetřil tím, že se rozjedu dřív, on může spadnout. Já tady pak budu řešit nějaké zranění a budu stát a tam nepojedu. Je to o zkušenostech toho řidiče, jak se k tomu postaví potom jako jednotlivec.